Ano. Dneska budeme vařit boží milosti. A boží milosti jsou masopustní klasické jídlo, to už trošku bylo, velice mastné a ono se to smaží. Banánku potřebujeme k tomu hladkou moutku, špetku soli, cukr, moučka, 4 až 8 žit bílého vína, potom zakysanou smetanu a na obalení budeme potřebovat ještě ten vanilkový cukr, který nevím, kde máme. A na svažení budeme potřebovat banánčiny holuby a taky olej. Ti to jde krásně. Milosti jsou hotovy. Rošťácká skupina Medvěd z banánu. My jsme vlastně původně, což je docela důležitá věc, my jsme si snažili, byť banáne, si pořídit i Santa Clausovské čepice, ale vzhledem k tomu, že je březen, tak čepice se už nikde neprodávají. Už je vyprodali, no. My budeme udělovat, rozdávat boží milosti. Dobrý den. Pojďte, dejte si milost. Dobrý den, my jsme se rozhodli, že vám udělíme milost. Tady to je milost, dejte si. Jo? Ano. A můžem, jo? No, i pro kolegu. Provedli. No právě, že nic, už jí máte tu milost, tak Prosím, prosím. něco můžete províst. My vám ji udělíme znova. Zase někdy. Ano. Až něco provedem, tak se stavte. Tak jo. Naschle. Můžeme s vaší vlajkou, zvládli jsme to. Zastát. My jsme upekli, dejte si. A ty jsou spravedliví, nebo ty, co rozdává Klaus? No to je otázka právě, no. To jsou boží milosti. Udělujeme vám milost. Buďte v milosti. Ano. We are giving the Take amnesty it. for everybody. We made it No yesterday. castle. Thank you. Yes, fantastic. We have the lowest president today because we are giving amnesty. Okay. Ano. Jestli chcete projít hradem, tak bez transparentu a bez Dobře, nějakého bez transparentu. Tak ho schovej. No, to taky ne. To taky ne. opravdu dáme. Tady na Národní kulturní památka. Dobře, dobře. Jako nemusíme mít transparent, v pohodě. Jestli se tady půjdete celým hradem, budete procházet. Ne. Možná jo, ne? My jsme tady šli dneska, protože když pan Klaus uděluje milosti tak snadno, tak my jsme se rozhodli, Že taky budeme snadno taky udělovat. No to je milosti. hezký. Tak jsem ráda, že vás potkávám a ráda bych vám udělala milost. Včera Až jsme ji tak jo. pekli. Ano. Až tak jo. Co se za to vybírá? A to nesmíme, to by jsme byli zatčený. Už jsme pár incidentů měli. Dobrý den, my bychom vám rádi udělali milost. Nechcete milost? Nemůžete, on asi drží tu životosprávu. Asi drží dobrou životosprávu. Cukry.
Cukry. Tuky. Na to není takový úplně jako, to my to ještě vypileme, čím více milostí bude v tomto státě udělovat, tím víc my jich upečeme. Tím víc bude vysušený. Děkuju, i za tu milost, děkuju. A třeba sledujete nějak udílení milostí teďko? Nějak jako nesleduju, no. Jo, a jste rádi, že jsme aspoň my vám udělali milost? Jo, to já jsem. Tak to je hlavní. A vy se nám líbíte, protože máte stejný knírek jako my, že byste si nám udělali do trojice. Já mám zatočený dolů. Každý máme jiný knírek. Ano, to je pravda. Ale aby se vám to vysvětlili, my jsme zjistili, že na Hradě je hrozně jednoduchý udělovat milost a dostávat. Takže jsme napekli boží milosti a jdeme vám jednu udělit. Aby v tom nebyl nějaký háček. Ne, je dobré. Takže děkuji. Mějte se krásně, děvčátka. Ahoj. Ano, knírům zdár. Knírům Jo, zdár! jasně. Člověk jenom přijde, má peníze, i když je hříšník, milost mu je udělena. Ale potřebuje peníze. Ano, Každýho to ano. taky nejde. Ano, Chudej takže ne člověk, každý. když něco provede, tak ho zavřou na velmi dlouhou dobu. I have so many sins. Amnesty is not possible for me. Holubové, udělujeme vám milost! Holubové, Milost! Jo, to bylo dobrý závěr. Milost! Milost! Nechtěj!